druhý můj svěřenec jmenuje Matěj Plecháč, prosím přijmíte to potleskem. Jak si všimli, tak od minulého slavnostního koncertu trošku povyrostl, tak uvidíme, jestli povyrostl i hudebně, prosím. Dobrý den, já bych vás chtěl přivítat na mé části koncertu. Jehož začátek bych chtěl uvést písničkou Entertainer, která se proslavila ve filmu Podraz. A Entertainer vlastně v překladu znamená bavič, takže doufám, že vás na začátek tato písnička